lektora, který nás bude celým webinářem provázet, jmenuje se Jiří Březina a působí jako průvodce ve SCIO škole v Brně. Já jsem si našla pár vět, které si Jiří Březina o sobě říká. Říká, že chce dělat věci, které mu dávají smysl, chce popularizovat neformální vzdělávání a chce být přesně takovým člověkem, kterého by rád potkával a nechal si s ním obohacovat. A nyní bych Jirkovi předala slovo a velmi se těším na dnešní webinář. Takže Jirko, můžete si nasdílet vaší prezentaci a slovo je vaše. Děkuju. Díky za pěkný úvod. Já si tady jenom párkrát kliknu a dám si prezentaci, abyste ji viděli. Tak, teď byste měli... Tak, měli byste vidět na obrazovce zase ten můj krásný obličej. A já bych jenom rád maličko rozšířil to, těch pár informací o sobě. Moc děkuji Tereze za to, že nám prohlídla webové stránky, kde byl nějaký můj medailonek. A já kromě toho, že provázím ve SCIO škole, tak jsem tu napsal o sobě, že jsem člověk. A je to pro mě důležitý zmínit, byť to může vypadat jako samozřejmost, ale myslím si, že to, co dělám a jakým způsobem přistupuji k tomu, co dělám, takže se týká hodně mě samotného. Snažím se být otevřený, snažím se přinášet sám sebe do školy, do komunikace s ostatními. A kromě toho, že jsem se věnoval divadelní improvizaci, nejdřív jako herec, tak i jako lektor, hrál jsem v kapele. Baví mě sporty, baví mě počítačová grafika, baví mě hraní her, baví mě focení. A tohle jsou všechno věci, o kterých i s dětma mluvím, který s něma sdílím. A mám pocit, že mě to k ním přibližuje, tak budu o tom taky mluvit. Mám potřebu zmínit i to, že jsem otec a manžel, nebo taky manžel a otec. A mám 3,5letou dceru, která mě hodně učí. A taky o ní zmíním pár slov. A kromě toho si myslím, že pořád i přes to všechno, kolikrát jsem spadnul a bolelo to, tak si myslím, že jsem pořád snílek a že se snažím bojovat za věci, kterým věřím. Ať už to je v mezilidských stazích, kdy je pro mě nějak důležitý věci narovnávat, lidi propojovat, tak i se občas nějak vyjádřit i veřejně a šířit nějaký svůj názor. Co je to s tím nadpisem? Já jsem ten dnešní webinář promýšlel dlouho, dokonce tak dlouho, že jsem prezentaci dokončil asi před půl hodinou, protože jsem vymýšlel různé varianty, jakým způsobem k tomu všemu přistoupit. A o převzetí zodpovědnosti za vlastní vzdělávání. Tak já nejsem češtinář, ale s tím názvem jsem si hrál chvíli. Já bych o tom chtěl teďka krátce mluvit a jenom maličko rozkouskovat ten nadpis, abych vám nějak přiblížil to moje uvažování o tom. Jenom jak koukám bokem, tak já mám ještě otevřený druhý počítač, kde si ty věci ještě prohlížím. Co je to převzetí zodpovědnosti? Já jsem to tam dal... A zároveň si říkám, že v mém světě je to trochu oxymoron, trochu něco, co vlastně jako nedává smysl, protože když se jako dítě narodím, tak v prvním roce života, a to mnozí známe, když ty děti máme nebo jej vidíme kolem sebe, tak se naučím strašně moc věcí sám a vůbec nepotřebuji nějakou zodpovědnost přebírat, já ji prostě mám od začátku. Naučím se chodit, naučím se nějak už říct nebo vyjádřit nějaké věci, které potřebuju. Naučím se kadit, kam to patří. A to je nějak jako pro nás představitelný, že tohle přece nejsou ty chvíle, kdyby někdo měl převzít tu zodpovědnost za to a naučit mě chodit, naučit mě, jakým způsobem se mám otočit na záda.
jde to nějak přirozeně. Já jsem se svojí dcerou, která má teď ty 3,5 roku, tak někdy od toho 2. roku ona začala vnímat to, jaký to je dávat a dostávat dárky. A v ten moment, já jsem si tady asi občas, že mě baví kresly, tak on to není nějaká extra zábavná kresba, já jsem si na tom trénoval jako kreslení na tabletu a zároveň jsem si chtěl zaznamenat nějaké vzpomínky, tak tohle byly nějaké momenty, kdy často několikrát denně za mnou dcerka přišla s zabaleným něčím. Zahráli jsme si takovou scénku, kdy já jsem byl hrozně překvapený a hrozně jsem se z toho radoval. A ona to zakončila tím, a teď to zabal pro mě, pro živu, jsme neživa. Tak jsme to opakovali pořád dokola. A mě tady u toho dochází, kdy to není jenom o tom naučit se chodit, to jsou věci, které nějak chápeme, že se ty děti naučí sami, ale oni se dokážou naučit i mnohem hlubší věci sami. Oni dokážou přinést něco, co mají rádi a zařídit si, aby se to stávalo často. Protože jí hrozně baví dávat dárky a baví jí dostávat. A vůbec jí nejde o to množství nebo o jejich cenu nebo hodnotu. Většinou si takhle předáváme ústřižky papírků nebo zabalené knížky, které máme tady doma. A je to pro ní jako vždycky svátek a vidím, že ty emoce nejsou nahraný. Takže já vlastně s tím předzatím zodpovědnosti. A teď ta realita, kdy my jako dospělí pedagogové máme pocit, že vlastně máme od nich, od těch dětí, tu zodpovědnost sejmout a vzít jimi a skrz nějakou instituci, které říkáme škola, nebo i školka, jim říct, co by se teda měli učit, jakým způsobem by měli se rozvíjet, co by je mělo teda bavit. A já neříkám, že to je špatně, do jisté míry. Zároveň ono stane to, že část těch věcí, které v životě baví, se třeba přesunou do rukou těch dospělých a ti s tím nějak pracují. Někdy to uchopí velmi dobře a jsou velmi silným vzorem pro to dítě a dokážou mu předat ty znalosti a ty své cíle, které si teda stanoví pro to dítě, tak předat jim je jako velmi dobře. Někdy jim to dokážou zprotivit, že se třeba odnáší to, že matematika prostě není pro ně, že v ní nejsou fakt dobří a dá se na tom strašně moc věcí pokazit. Já bych chtěl mluvit o těch věcech, který v tom člověku zůstávají. A za chvíli. A ta druhá část toho názvu o převzetí zodpovědnosti za vlastní vzdělávání, ono to češtinářsky fakt nezní moc dobře. Já jsem se jenom jako ujišťoval v tom, že těm slovům rozumím správně, protože vzdělání, teda si nemusíme jako mezi pedagogy připomínat, ale možná trochu jo. Jenom abych věděl, nebo abych ukázal, jak nad tím uvažuji, vzdělání je vlastně jako závěr toho procesu, to, co mi třeba dá ta škola, nebo to, co mi dá nějaký kurz. Ta samotná kvalita, ten výsledek a vzdělávání jako proces a vzdělávání se jako proces, který si vedu sám, který si sám řídím. A vlastně bych rád to téma dneska rozšířil natolik, abychom nemluvili jenom o tom, jak my vzděláváme děti, ale i jak děti sami se vzdělávají, co je baví a jakým způsobem k tomu přistupují, když se chtějí něco naučit. A stejně tak my dospělí, když my se chceme něco naučit, protože kdo se zastaví v tom svém učení, tak ten už zastavil a mám moc radost, že tu jsou mezi námi i ročníky, které o sobě tvrdí, že jsou za Zenitem, ale přitom vlastně říkají, že je zajímá, jak to kdo má a jak kdo přistupuje k těm věcem a chtějí se obohacovat. A to je pro mě velký zadosti učení, že to pořád jako funguje. Já za chvíli budu mít otázku, ale ještě jsem chtěl vlastně na úvod říct, jak to dneska mám v plánu, abyste věděli, protože jako opravdu se necítím povolán tomu být, jeho nepřinesu možná žádné hodnotné postupy nebo metody, nepřináším nic, co bych vám mohl takhle jako dát jako nápadník. Já jako učitel mám pocit, že minimálně za poslední rok se
se internet přehltil obrovským množstvím pracovních listů a nápadů do výuky a projektových záměrů a připravených videí a všeho. A já s tou mám velkou radost, ale zároveň já jsem toho přesycen a nejvíc mě naplňuje, a měl jsem to tak i dřív, ale ten letos mnohem víc, je právě ten lidský kontakt, takže já vlastně jako nabízím možnost, kdy potom, co bych nějak jako dopovídal a vy třeba nebudete mít už další otázky, nebo by to nepřišlo volně do nějaké naší společné diskuze, tak by se mi vlastně líbilo, a je to výtka, kdybychom mohli pak v závěru se třeba na posledních 20 minut, jak se nám to bude zdát, se rozdělit do menších skupinek a v těch skupinkách si o tom celém dnešním webináři povídat a povídat si o tom, jak to nás způsobilo, co jsme si třeba odnesli, s čím nesouhlasíme. A já se do těch skupin třeba nějak jako dostanu taky, některé z nich zůstanu. Uvidíme, kolik jich vznikne, kolik vás tu bude chtít na takovouhle aktivnější část zůstat. Tak to je nějaká myšlenka. Jinak, jak bylo řečeno, ptejte se kdykoliv, na cokoliv, klidně skákejte do řeči, protože tím, že mám otevřenou tu prezentaci, tak moc nevidím zvednuté ruce a další signály, takže kdykoliv vás něco trkne nebo zaujme, tak na to reagujte i takhle jako přímo mě skočte do řeči. Tak a budu se vás rád ptát.